Dobrovolní hasiči ze Starého Kolína byli pořadateli jednoho ze závodů Pražské a Středočeské ligy TFA dobrovolných hasičů. Naše liga je v naší republice nová, je to první ročník a potkali jsme se tady na čtvrtém závodu této ligy a čeká nás do konce roku ještě dalších 5 závodů v této lize a předpokládáme, že v dalších letech se nám rozeběhnou ještě ligy malých dobrovolných hasičů. Dnes se účastní tohoto závodu 56 závodníků. Přijeli sem závodníci hasiči i z jižních, severních Čech a východních Čech. Trať je postavená tak, aby odpovídala pokud možno republikovým pravidlům. Máme tady disciplíny rozvinutí hadic, smotání hadic, máme tady disciplínu přepravy břemene, je tady určitě disciplína, která nám napodobuje imitaci přesunu bezvládného těla a máme tady disciplíny jako třeba tahání břemene na dovolného prostranství, přistavení žebříku v obudovu. Máme tady překonání na závěr celého závodu 3-metrovou bariéru pomocí lana. Ženy to mají o něco zjednodušené, který vlastně závodí s přistaveným žebříkem k 3-metrové bariéře. Zatímco se budete dívat, jak se závodníci vyrovnávají s tratí, řekneme vám něco o vzniku této disciplíny. Zkrátka je převzata z amerických soutěží Toughest Firefighter Alive. Volně přeloženo, nejtvrdší hasič přežije. Je to silový víceboj, jehož původní myšlenka vznikla ve Spojených státech. V roce 1996 se tato sportovní disciplína dostala do České republiky k profesionálním hasičům, kteří se už za 4 roky úspěšně zúčastnili světových hasičských her v Paříži. Od profesionálních hasičů už byl jenom krůček k našim dobrovolným, kde závodí muži, ženy a dorost. Dorostenci mají na trati zvýhodnění v použití výstroje. Ženy a dorostenci mají lehčí závaží a odlehčené figuríny a některé vnitřní úseky jsou zkráceny. Závodníci startují po dvojicích. To je motivuje k poražení toho ve druhé dráze a dosažení maximálního výkonu. K tomu do značné míry přispívá i povzbuzování od trenérů a příznivců. Nečekaj, hop! Vůbec se s tím ne... Tak, a jdeme, pojď! Dobrý, hop, hop, pojď, dělej! Pojď! Radíme! Radíme! Pojď, už to máš to poslední. Pojď. A jdeme. To je ono. Až tak, jo, tak jdeme, pojď. Drž to tempo. Pojď. Blížíme se k cíli a na závodníky čeká poslední překážka. Překonání 3-metrové bariéry a cíl. Ženy a dorost mohou použít žebřík, muži lano. Tady se ukáže, jak si kdo rozdělil svoje síly. V cíli se ptáme na první dojmy. Tak jak je? Je to zažívaj. Je to dobrý. Dobrý. Dojmy? Byl tam kos, který jsem v životě nevěděla a zvládla jsem ho.
No, vidíš to. Je to těžký být první rozeběh. Asi zmáčknul ten, máte to? Máme zmáčknout. Já jsme zmáčknout. Tak, jo, už to máte. To bylo na tom poslední. Jo, dobrý. Jsem viděl, že mi ta hlíza spadla, chytlo jsem to tady. Hrozný. Jsem rád, že to mám za sebou. Tak znova ne. Dneska už ne. Ty mi to stačilo. Hrozně. Všechno jednou končí. A tak i dnešní závody. Ještě rozdat poháry a začít se připravovat na další kolo soutěže. Tak chci vám všem moc poděkovat za to, že jste k nám přijeli, že jste se zúčastnili soutěže. Ještě jednou moc díky všem. Koukal jsem, někteří se měli doopravdy zdaleka, tak taky přeji všem, aby dobře docestovali domů a měli jste tady z toho nějaký dobrý zážitky. Moc děkuju.